Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa tady ze hry War Thunder a dnes se společně podíváme na IS-2 model 1943, který se nachází jako těžký tank v sovětském stromě na battle ratingu JET-7. Hrajeme tady bitvu v Hrdinském lese a myslím si, že tahle mapa tomuto stroji svědčí, protože tady v té, řekněme, městské části je naprostá rovina a tyhle ty ruský těžký tanky, tak jako ve videu CS3 a CS4 jsme si říkali, tak tyhle ty stroje milují přímo tyhle ty městské mapy s téměř rovinatým terénem. A pojedeme mezi Ačko, Bčko, tam na tu půlku uvidíme, jak se nám bude dařit, přece jenom dost bude záležet na týmu, který dost ovlivňuje výsledky tady u těchto těžkých tanků, které jsou závislé na podpoře týmu a jejich nabíjení je až ukrutně dlouhé. No, nicméně k tomu se dostaneme později v rámci technických specifikací. Ve výzkumném stromě se nacházejí dvě IS-2, jednak model 1943, který je jeden z těch vlastně první, nebo ten plná ta raná verze, a potom je tam model 1944, který potom už byl vyráběn a hodně nasazován až do konce války. Tak jako tak, obě tyhle z ty verze vycházejí z experimentální KV-13 a tady máme nějakého slovenského kolegu, který má zřejmě problémy. Máme tady tygry a jeden tygr už je teda mrtev. A teď bohužel přichází ta fáze toho zdlouhavého nabíjení, takže bohužel víc mu teďka nepomůžeme. Naštěstí má jumbo, takže by to mohl teoreticky vydržet. Každopádně počátky vývoje IS-2 sahají do roku 1943, kdy sovětští inženýři zkoumali výsledky bitvy u Kursku. Tam bylo zjištěno, že 85mm dělo, osazené jak na T-34-85, tak na IS-1, rozhodně nestačí na probíjení čelního pancíře německých Tigrů a Panthrů. Co se ale teda zjistilo, takže právě v této bitvě, teď jsme koupili od Panthera, myslím si, že to bylo někde z boku. Škoda, myslím si, že jsme tam měli dobrou pozici, nevadí, jdeme do dalšího kola. Jsme na další mapě Volokolam, s kterou moc často nehrajeme, přiznám se, že často mi nepadá, takže jsem rád, že jsme se mohli tady podívat na tuto mapičku, která prošla nějakými úpravami a teď už je zase opět v oběhu, v matchmakingu. A zjevně tahle mapa nebude úplně to pravé ořechové pro naší IS-2, proto mám v plánu zajet na to Ačko a držet se tam zuby nechty. Přeci jenom je to tady už kopcovitější terén a na tom Ačku bude docela horko. Uvidíme, jak se nám podaří. Nicméně, abych se vrátil teda zpátky k historii, ono v bitvě u Kursku se zjistilo, že nejlepší výsledky získalo dělo A19, které je označené takto, je to teda kalibr 122 mm a velmi podobných výsledků dosahoval i 152 mm houfnice. Takže zjevně nebylo, že je potřeba zvýšit kalibr z té 85 na 100, případně na 122. Proto potom ten výsledný produkt tady IS-2, je to 122 mm dělo, nevycucali si to z prstu, je to právě z té A19, z tohoto vychází. Jinak mám na tom skin, který si samozřejmě můžete stáhnout, odkaz dám pod video do popisku, takže není problém. IS-1, jak už jsem říkal, měla stejný kanon jako T-34-85 a bylo to teda z toho důvodu, že 85 dosahovala velkých výsledků, ale IS-1 už poté pozbyla nějakého významu, protože T-34-85 dokázala ve všem IS-1 de facto nahradit. A tím pádem teda IS-1 čekali na modernizaci a ta právě přišla v rámci IS-2. A trošku mě mrzí, že tady nemáme víc nepřátelských strojů. Mimochodem, těch IS-1 bylo vyrobeno pouze 107 kusů, ty teda čekali na tu modernizaci a to 100mm dělo, které jsem zmiňoval, tak to se zvažovalo taky, mělo to být dělo D10. Ale i když teda mělo dobrou průbojnost, tak se rozhodli pro
122 mm dělo z toho důvodu, že tank byl používán pro ničení i bunkrů a různých záteras. Velkou nevýhodou toho 122 mm děla je nutnost dání do vodorovné pozice při nabíjení a další nevýhodou je nutnost dvoudílné munice, to znamená, že v tanku je o to více zabráno místo. 100 mm dělo v tomto bylo mnohem lepší, ale takto se Sověti rozhodli a tohle to byla krásná rána. Bylo to jumbo se 76 mm dělem, to už by nám samozřejmě mohlo ublížit. A hlavní konstruktér ze závodu číslo 100, Josef Jakovlevič Kotin, tohle to zkoumal vývoj toho 122 mm děla a vůbec použití správného kalibru pro další těžký tank z té linie IS. No a po odladění té modernizace IS-1 dostala výroba zelenou, a to přímo od Stalina. Do listopadu roku 1943 dostal závod číslo 9 za úkol vyrobit prototyp s názvem Objekt 240, to znamená budoucí IS-2. A závod číslo 9 také dostal za úkol přepracovat tu polní A-19 do tankové verze s pístovým zámkem a měli předložit ke zkouškám. Nutno dodat, že teda ještě byla přidána ústňová brzda právě pro snížení zpětného rázu pro použití v tanku. IS-2 už s tím známým dělem D-25T, které je dost, řekněme, obávané, tak tohle dělo nás provází až k IS-4M, takže i u IS-3 a i u té IS-2 1944. V budoucnu očekávám, že ještě přidají IS-2M, kde by taky tohle dělo mělo figurovat, takže tam nebude žádná změna, akorát nějaký ten pancíř. No a první nasazení IS-2 bylo v rámci osvobození Ukrajiny, kde v první bitvě v oblasti Obertinu na Ukrajině došlo v rámci 20 dní ke zničení 41 tanků Tigr a samohybných děl Ferdinand. Dále bylo zničeno 10 protitankových děl a 3 obrněnce. Ztráta na straně Sovětů bylo pouze 8 IS-2, takže neuvěřitelný výsledek. Tohle to vlastně, řekněme, byl zlomový okamžik, kdy Sověti získali tank, který byl schopný bez problémů prorážet německé těžké i střední tanky a zároveň dokázali vydržet něco více. Ten model 1944, který přišel později a který teda máme taky ve hře, tak vyřešil poměrně slabé místo poklopu řidiče nebo průzoru řidiče, došlo teda k navaření nebo zkonstruování toho pancíře trochu jinak a je tam teda větší úhel. No a potom dále byla ještě přidán ta ochranná klec nebo ochranná mříž z boku a ze zadu věže. Tohle to mělo vlastně sloužit k aktivování chemických zbraní a případně hít, ale myslím si, že kromě RUčka tady nehrozí, že by nás někdo hítem, aspoň teda hít FS, střílel. A mám taky pocit, my jsme tady sami, já se radši stáhnu, nebudu to tady úplně riskovat, tenhle ten stroj opravdu není ideální na tu první linii a opravdu tady někoho máme. Ou, krása. PT-76, jeden z nás těch strojů, který má hít, takže by nás tady podsuchal úplně krásně. A je teda důležité se držet spíš u spojeneckých tanků, který se nám tady zatím teda nechtějí moc vracet. Tak snad to tady nějakým způsobem přežijeme. A co se týče IS-2, tak celkově bylo vyrobeno 3854 strojů, ať už té nebo té varianty. A je to jeden z nejvyráběnějších těžkých tanků druhé světové války. Takže je to jedno takové prvenství. A co se týče potom pancíře, tak ten zvládne vyřešit většinu střel. Je ale potřeba zmínit, že německé 880 už jsou problém a často vás budou tyhle ty německé šelmy posílat do hangáru. To samo platí i u 75, co má Panther.
Kdo by chtěl vědět, jak s těmito stroji hrát, tak určitě, jelikož mám s těmi ruskými těžkými tanky nahráno fakticky hodně, tak jednoznačně vystřelit a schovat se. Ta zpátečka je tady vynikající, proto stahování z bojiště není vůbec problém. Je to de facto jeden z posledních tanků, kdy ještě ta zpátečka za něco stála, potom už to došlo se Sověty z kopce a dopracovali to až do minus 4 km za hodinu. Ta věž, co se týče ochrany, taky není úplně bezproblémová. Samozřejmě lze probít, je tam zepředu kolumý pancíř, takže často se střílí vedle děla, ať už z pravé nebo levé strany. Proto když potom couvete pod úhlem v diamantu, tak doporučuji i nahnout lehce tu věž a dochází často k těm odrazům. No nic, vypadá to, že stejně nic nebude dít, já asi půjdu do dalšího kola a budem zase pokračovat. Jsme na další mapě a je to teda 38. rovnoběžka, takže kopcovitá mapa pro sovětské těžké tanky docela nevlídná, ale je pravda, že pokud se nepletu s IS-4 se nám na téhle mapě docela zadařilo, já doufám, že to bude tady podobné, i když jsme na druhé straně. A máme tady první cíl, Panther Ausführung D, to neměl vůbec jednoduché, protože díval se tam na našeho Hellcata a my jsme ho vypli. U té 122 je super, že naprosto všechno dokáže zničit na ránu, pakliže ta střela projde, proto je potřeba opravdu precizně mířit, pak už se o zbytek ten obrovský granát postará, je to výbušná munice, takže naprosto bez problému. Co se týče Panterů, tak jak jsme ho teďka trefili do té věže, tak tam je to bez debat, ale i čelní pancíř Pantera, který běžně stroje mají problém probít, aspoň teda ten plát u té korby, tak tady ta 122 nemá sebemenší problém a tohle je zrovna ten případ, kdy prostě trefíte blbě a musíte se prostě jednoduše schovat. Jinak v tanku jsou 4 tankisté, je to velitel, střelec, nabíječ a řidič. A to dělo D25T tak má náměr od minus 3 do plus 20 stupňů, což, jak jsem říkal na začátku, je hrozná bída. Je to jedno z nejhorších děl, co se týče aspoň náměru. Co se potom týče munice, tak ta je u tohoto stroje docela jednoduchá. Máte k dispozici samozřejmě high explosive, které spousta lidí používá na top tierových bitvách a docela tím trápí chudáky hráče. Tak a Panther si krásně vyjel pro střelu. No a dále máte na výběr, nebo můžete si vzít dvojici průbojných výbušných nábojů. Jeden ten základní, ten nemá balistickou kuklu a ten druhý tu balistickou kuklu má. Samozřejmě ten druhý je lepší, protože zvládá střelbu pod úhlem těch pancířů, které potom už jsou klopené. Takže teď jak třeba tento Tiger už byl zase natočen do diamantu, tak nevím ani kam nás trefil, ale odrazili jsme mu. Takže potom už ta střela samozřejmě zvládá trochu líp, neříkám extrémně líp, ale trochu líp ty úhlované pancíře, takže tu určitě doporučuji používat. Jinak obě střely mají zhodně 205 mm průbojnost na 10 metrů kolmo, takže je to tak akorát. A jenom pro zajímavost, jedna ta střela má hmotnost 25 kg, že jsou to opravdu obrovské střely a tank uveze jenom 28 nábojů, což při nabíjení, které se pohybuje od 27,1 sekundy nebo v nejlepším případě 20,8 sekundy, tak to nabíjení opravdu zaručí, že víc jak těch 16 střel za tu hru opravdu nevystřílíte, takže vůbec se nebojte, množství munice tady v tomto ohledu vůbec nevadí a tady u těchto lehkých tanků je nejhorší, že stejně probijete a neudělá jim to nic. Ohledně toho nabíjení, tak konkurenční tanky jako Tiger či nějaký ty americký T-čka, nevím, T-29 a podobně, tak jsou v tomto ohledu lepšími stroji a Rusové si v tomto vedou opravdu nejhůře, ale na druhou stranu ta 122 to opravdu vyvažuje a je s ní docela legrace hrát. Bývalo to lepší, teď už je tady spousta ve hře těch menších strojů, těch lehkých, které
mají opravdu možnost vás zničit naprosto bez problémů z jakékoliv strany. A v době, kdy bývaly ještě tady jenom Tigry a JS2, tak to byly králi bojiště. Další palebnou sílu máte pouze v koaxiálním kulometu, to je kalibr 7,62. A bohužel tady u tohoto modelu 1943 není zalefetovaná 12,7 nahoře protiletecká, případně proti těm lehkým strojům. Takže s tím počítat, ale stále alespoň jeden kulomet je k dispozici, když samozřejmě reálně jich bylo více, ale tady ve hře máte jeden a teď jsme dostali od Waffenträgerů. A tak půjdeme do dalšího kola. Máme bitvu v Tunisku, městská mapa, takže okamžitě jedu tady na to C-čko, uvidíme, snad se tam udržíme trochu déle, ta předchozí bitva nedopadla tak, jak jsem si představoval. Každopádně mobilita je u tohohle stroje dost dobrá, na to, že to je těžký tank, není o čem diskutovat. Ten těžký tank v vozovkách má hmotnost pouhých 46 tun, což je oproti Pantheru naprostá paráda. A navíc má poměrně silný motor, dieselový 12-válec V2IS o výkonu 520 koní, dokáže vyvinout maximální rychlost až 43 km za hodinu a to je na těžký tank opravdu pěkná hodnota. Chválil jsem tu zpátečku, ta se dosahuje rychlosti až 17 km za hodinu, což je naprosto dostatečné, řekl bych víc než dostatečné. A teď mi tady projel Panther, trefil jsem ho jenom do motoru, škoda, mohl jsem střílet daleko rychlejš. Jinak zatáčení u tohohle stroje je řešeno tak, jak bývá u Rusů zvykem, jednoduchým zablokováním jedné strany pásu a pokračováním v jízdě druhé strany pásu. Takže na místě piruetka nehrozí, tak jako u německých tanků, bohužel to je jedna z těch nevýhod. Ale na druhou stranu, když máte tu rychlost, tak tahle ta nevýhoda padá. To hraní s IS-2 opravdu doporučuji trénovat trochu déle. Není to úplně jednoduché si zvyknout na ten styl. Myslím si, že IS-2 mají, nebo IS-ka obecně, mají takový specifický, pomalý průběh hraní. A ne každý mu to může sedět. Já osobně už teďka po těch letech, co se k tomu zase vracím, že jsem IS-2 nehrál pěkně dlouho, tak jsem měl chvíli problém si na to zvyknout. A tady máme Panthera. Ale není to nic hrozného, chce to jenom čas a pak už to jde. A bohužel bomba, máme štěstí. Krásně jsme ho trefili, ty Panthery samozřejmě takto nauhlovaně už z dálky je potom problém probít do čelního pancíře. Koho by zajímalo, tak nákupní cena vychází na 200 000 stříbrných lvů, což je v pohodě. 63 000 výzkumných bodů je nutno pro výzkum. No a dále potom samozřejmě platíte výcvik osádky, 57 000 stříbrných lvů, expertní osádka 200 000 a S osádka stojí pouhých 800 zlatých orlic. A pokud bych si tu osádku nevjezdil, tak bych i docela zvažoval její nákup. Jsme to koupili zase od dalšího Panthera, tak půjdeme pro zálohu. Takže jsme zpátky na bitevním poli, záloha teda naštěstí dojela a vypadá to, že tady máme stále tu oblast zabezpečenou, takže já se zkusím posunout do přední linie, doufám, že tam nechcípnu mezi prvními. A jak jsem teda říkal, to ESO osádky docela bych zvažoval u tohoto jeska koupit, protože přeci jenom to nabíjení tady de facto jedna z největších slabin, u které bych potom už zvažoval. A oko za oko, tak to vidím vždycky rád. Ale pokud byste nechtěli dávat ty zlaté orlice, tak pořád je možnost si to vyzkoumat za 520 000 výzkumných bodů. Což není úplně nereálné, dá se to vyjezdit, ale bude to trvat poměrně dlouho, kor tady s tímto dlouhým nabíjením. Máme tady zatím teda čisto, já nevím, jestli úplně chci jet dopředu, přeci jenom jsme tady sami, ten náš tým, a teď jsme to dostali zezadu, no tak vidíte. Náš tým nás nepohlídal, opět máme pojízdní křoví v podobě Panthera, takže jdem ještě teda do jedné bitvy.
Máme tady další mapu Švédsko, které často hejtíte, že se vám ta mapa nelíbí, ale ruským tankům se líbí, protože tady na té rovince už potom ten náměr nehraje žádnou roli. A tahle střela, nevím, myslím si, že byla mířena docela dobře. Jinak mám samozřejmě custom zaměřovač, který, řekněme si na rovinu, není tak dobrý, jak bych si představoval. Ta náměrná osa tam prostě chybí, takže bohužel, ale stále se to s tím dá hrát. Samozřejmě tady v těch městských mapách, kde se střílí na kratší vzdálenosti, už je to fajn. A jediný, co si musíte opravdu tohle tanku hlídat, je vaše vana, která téměř jistě neodrazí nic. Je nutný teda být buď naúhlovaný, anebo v pohybu, a ty střely potom letí do boční strany, kde, jak vidíte, už nemají úplně tak schopnost prorazit. A určitě je dobré, jak jsem říkal, pohybovat se s tím týmem, který vám ideálně pokryje potom při přebíjení a při nějakým stahování ty strany, ale není to vždycky pravidlem, a tady máme stroje. A Pantera jsme teda trefili do čelního plátu, a tak jak jsem říkal, tenhle ten čelní plát je ideální místo, kam to prostě poslat bez nějakého většího míření. Samozřejmě s jiným tankem by to byl už problém probít. A hned jsme se nauhlovali do toho diamantu, hned jsem klopil věž do strany a ani jedna z těch střel neprošla, takže tohle je jeden z těch stylů, který určitě doporučuji používat a jezdit dopředu spíše takto obezřetně. Tak, zkusím tam ještě jednou nakouknout, doufám, že tam nějaký cíle zůstaly. Tak je dost velká možnost, že nás někdo objede. A Tiger mi zajel. A teď jsme to už koupili, tak jdem do hangáru. Tak jo, tohle to bylo pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že jste se dozvěděli o JS2 všechno, co jste chtěli. A model 1944 si určitě v některém z příštích videí ukážeme. Tam si řekneme více i o historii těch bitev, které tyto tanky absolvovaly. No a JS2 1943, tu jste viděli dneska. A děkuji vám moc teda za pozornost ještě jednou a prosím o like, případně komentáře a případně odběry, pokud jste ještě nedali. Tak ahoj.